dlaně. Ten jazyk lechtá. Ty nový ruce jsou super. Večer je zapracuju. Ano, trvalo to skoro 1,5 hodiny. Už mi zbývají jenom 2 sny. Být neviditelný v továrně na čokoládu a mít romantický vztah s celebritou. Mohl bych tě namísto toho přetáhnout tyči. Tak jo. Počkej, zadrž. Dneska už je možné jít na rande s jakoukoliv celebritou chceš. Vážně? No ovšem. Zkus někde číst vzducholodi. Stáhněte si celebritu z internetu. Jak bych tomu měl rozumět? Je to snadné. Prostě si stáhneš povahu a vzhled nějaké osobnosti do šablony robota. Už mám nápad. Jdeme na to. Tedy zvůru do internetu. Jo, až tam budete, sežeňte mi pár čísel kreditek. Sakra, padáme. Pryč. eBay. Už žádné další nabídky za tuto nádhernou galaxii. Prodáno bytosti nevýslovné hrůzy. Můžu platbu provést převodek. No je naše univerzita se jmenuje Milky Kde je to Way. místo Aha. Dáme web. Tam to je. Ahoj. Vítejte v Napstru. Podíváme se, co máme na skladě. Máte zájem o Gwyneth Paltrow? Ne, někde jsem četl, že pije lidskou krev. Tak co třeba Kleopatra, jejíž krása rozvrátila několik